musím to být. Vůbec tam nebylo nic, asi nemá nalepeno, tak... Tady může, jak jsem to viděl. Já to se země, no. Já to asi to se moc dostává, ale... Thank you.
No, jo. Jo. Tak tady. Víte, že jsem tam dal jo. Okay, tím bokem. Spadnou do toho. Spadnou, že? Stačilo. Já si jo nemůžu udržet na těch rukách. Na tady 70 to se přesně je to pravda. A byl jenom na jedné ruce, že ten borec došel. Tady by sebou buchnul na zem. Maro, si spadni u toho, tě nemůže udržet. Se polož s tou váhou. Ještě se tam odvěděl, jo? Co dostali? Zahodil bama. Vlažena. Palce na hodně. Škoda. Ale střela byla hezká. Když mu to blbě, to těžko no. Hezký. Myslím, že ho trošku pěkně. Dobrý. Ostatně to tady je půl.
jsme vlastně taky v polo. To je 11:10, to je stav v půlce poločasu druhý. Že je rychle to vypíháte, tam je vlastně takový bránu. Bránu trochu, ale to je just brankař. No to ne, nevíc. Rychlej, no. Ale běhá nějak zlou na chvíli, nebo? Speedovanek, tak je ten. Ale běhá. No, tak je. Vidíš to? No, běhá. Běhá si rychlí, tak je zlučný. Taky běhá. Ale on nejám běhá, on je jinou chvíli. Má jinou. Ale nemůžeš to Jirka to vykrývá, dobře. Trefil. No prostě přesně do konce. Jo, je škoda. Ono bylo do prostřed do tyčce. Která to bylo prostě malý. No. Filip, máš jít nastoupit. Volal trenér. A jo, já jsem se volal na tebe, Filipe, pojď. Nemám tady dres. To by asi to, protože si nepašlo, než kam tu mačka. Pěkně, Ondro! Konečně to trenky. Vracej, pojď. Je to navýšení hodnoty klubu, jo? Když to klubu, jo? No to určitě. Ještě nemají takový lemery. Nemají to nejlepší. Nejlepší hráče. A pojďte hned! Pojďte, pojďte! Je jich o dva míň! Stačí mě driblovat. Přešlap, ano. Přešlap, jel půlkou nohy. Tak je atletika už to. Tam na zpátek. Jo! Pozor, Fili. Tak se